Martin Večerka přišel do Mixer Show, aby nás pozval na už rozběhlý akcičky, které jedou různě po České republice. A samozřejmě, že ještě dost věcí nás čeká. Martine. Je to tak? Tak my jsme zmínili ty základní body programu, ale ještě bych doplnil třeba to, že v tom areálu vždycky vznikne takový stanový městečko, kde to celý den žije. A nejenom ty, co snowboardujou, ale i ostatní třeba rodiny s dětma, tak si tam můžou přijít na svý. Je tam třeba od jednoho z našich partnerů taková atrakce, že tam je velká fotostěna, lidi si můžou vyfotit s kámošem a s rodinou, dostanou hned fotku na památku vytisklou. Pak tam máme půjčovnu právě tady od našeho partnera, který nám dal i tyhle ty ceny. Takovou záležitost, že vlastně máme jednoho člověka, který jezdí s tou kamerkou za lidma a natočený jízdy jim potom posíláme na e-mail, takže si to můžou doma třeba sestříhat. Takže třeba paní řekne, to jste hodný, že jste mi natočili můj zadek, jo? To je přesně, no, to se stává. Paní na snowboardu, jak tam jede. Paní na snowboardu, jo, tak ta jede třeba po sjezdovce nebo většinou spíš v tom parku a ty triky natáčíme vlastně náš člověk a pak mu to dáme. Tak a tenhle víkend teda, tenhle víkend, je to trošku změna, tak aby jsme to ještě připomněli. Tak tenhle víkend se přesunujeme do Krušných hor, konkrétně na Boží dar do ski areálu Neklid, který je známý svým dobrým snowparkem a jsme tam vlastně už po několikátý. Uvidíme, jak nám bude přát počasí, doufám, že jo, zatím nám přálo. I když na Neklidu to bývá často dost neklidný, takže, ale když je tam hezky, jak je tam krásně. Takže doufám, to, že to vyjde. To podaří. Vypadá to, že snad jo. No a celá tahle snowboardová tour se zakončí teda jak? Tak pak máme ještě jednu zastávku, další víkend v Beskydech, v ski areálu Karolinka, úplně na východě. A zakončujeme na špičáku na Šumavě, na šumavském špičáku. Myslím tě, ty, co dělají tvoje játra mimochodem, jako, jak se jim daří? Ne, mým játrům se daří docela dobře poslední dobou, i když proč se ptáš, protože samozřejmě jako každá správná snowboardová akce, tak máme vždycky afterparty, která bývá dost divoká, bývají ty mejdany dost legendární. Tak se rozářil, ne? Ne, fakt, kdybyste viděli Martina, minule třeba na snowboardu sjížděl bar, jo, to bylo úplně skvělý prostě. Tak ale tohle to bývalo samozřejmě, teďka už jsme starší a rozumnější a už jakoby chodíme brzo spát a prostě necháváme to těm mladším právě. Rozumíme. Tak Martine, a to, co jsme tady celou dobu slibovali, to jsou ty dárky. Máme tady od Sony sluchátka, také MP3 a od Snowboardelu to velký krásný prkno. Tak Snowboardel, to zní nádherně mimochodem. Tak a my vás odkážeme na náš web. To znamená Očko TV, protože máte možnost tyhle luxusní a parádní ceny prostě jednoduše vyhrát. Asi zbytečný, aby jsme to tady nějak víc komentovali všechno na našich stránkách, ale máme tady jednu ještě specialitu, o kterou budeme hrát v pátek během prakticky celého dne tady na Očku. A to teda, já to asi vezmu do ruky, to je hodně luxusní. Zkus to. Jako... Martina, jestli bys mohl trošku zasvětit obyčejný lidi v uvozovkách, o co se jedná? Tak jedná se, jak vidět, o tričko. Ale to tričko není úplně jen tak nějaký, protože v létě tu byla vlastně jedna z největších hvězd světových v historii extrémních sportů a to je Tony Hawk, americký skateboardista, zároveň i snowboardista a prostě taková opravdu velká legenda. Měl tady exhibici a nechal tady pár triček vlastnoručně podepsaných a tohle to jedno tričko dáváme tady si, do placu. Já si pamatuju, jak jsem hrál někde na PlayStationu nebo ne, Tonyho Hawka, že to prostě obrovská klasika, nedovedu si představit, že tahle legenda prostě mi takhle podepíše tričko, takže o to budeme hrát na Očku, koukejte se určitě v pátek. To musí být strašná pecka pro někoho, kdo ten sport dělá, že jo? To musí být prostě něco neskutečného, můžete to vyhrát. Já se ještě šáhnu. Opravdu to podepsal on, ne, ne ty. Dobře, Martina, ještě jednou děkujeme strašně moc, ať se samozřejmě daří dál a my se určitě ještě uvidíme. Já děkuju taky a věřím, že zase dorazíte. Jo, my dorazíme jako vždycky, ale ne, my tam jsme vždycky, ale ty si to pak nepamatuješ, protože to rozjedeme na baru právě potom na afterparty. Ale děkujeme. Tak a zakončíme ten rozhovor náš SMS-kou. Mimochodem nás potěšilo, že nám někdo říká zdrobněle kakao. Čau kakauko. Prosím, teda jestli to nemá nějaký jiný význam, to se trošku bojím, zahrajte Major Lazer Be Together. Bude to pro vás do očka, díky samo. Hrajem samo.